Slovácku poprvé evropský pohár skupina, ty toho máš pouze za sebou, tak se tam dělá to s tebou ještě něco, nebo si dát věcí tím, že máš tolik zkušeností? Tak člověk se samozřejmě snaží být nad věcí, ale si myslím, že každý zápas, jedno jestli je to evropské poháry nebo i Česká liga, tak musím mít sobě takovou tu nervozitu, jak je to napětí, jinak by to bylo si myslím, že špatně. I pro mě to je důležité taková ta koncentrovanost na to. A už jenom když přijdete dneska samozřejmě na stadion, i ten trénink, už to má jiné parametry, než když máte třeba trénink poslední předtím, než dajete ligu, takže už to samozřejmě na vás dýchne ta atmosféra. Na druhou stranu, samozřejmě já to znám, i kluci už to si myslím, že poznali, jak to funguje, jak ten čas jde vlastně, jak před zápasový trénink, tak i v průběhu toho zápasu, co to všechno obnáší. Takže myslím, že u každého taková ta zdravá nervozita je, ale myslím, že převládá i to natěšení, že jak správně říkal, že máme první zápas tady Slovácko v evropské skupině vlastně v konferenční lize, která už je opravdu ta hlavní soutěž, už to nejsou žádný předkola a i podle toho vlastně i vypadá tady všechno okolo a na to se samozřejmě všichni moc těšíme. Že vnímáte třeba jako to, že právě ten stadion vypadá jinak než při běžné lize, je to něco toho hráč jako? Tak já myslím, že jo, tak když sem chodíš každý den, tak poznáš tu změnu, že když se tady něco udělá jiného, už jsme to vlastně poznali, se dá říct poprvé, samozřejmě, myslím, že s tím Plovdivem to nebylo až taková změna, ale když jsme hráli poprvé, myslím, že v finále MOL Cupu, že se to vlastně celé měnilo, zadělávali se reklamy, jo, i tady v útrobách stadionu to vypadá jinak, takže teď v těch předkolech to bylo podobné, ale teď si myslím, že to je ještě úplně zase něco jiného, že vidět, že to prostě jiní sponzoři, jo, teď zase samozřejmě jiné balóny a všechno k tomu, co směřuje, takže já myslím, že to každý vnímá a já teda osobně si pamatuju, ještě mi to připomíná spíš Ligu mistrů, takové to lepidlo, jak oni vlastně lepí, že jo, ty reklamy a tak dále, když přijdeš a cítíš to takový, je to fakt znát, že jsou evropské poháry a já nevím, jestli to opravdu to lepidlo, nevím, že to je cítit. A to si pamatuju moc dobře, a takže hned jsem to poznal. A já už jsem říkal předtím, že se těšíme. A potom tam v tom zápase tak nevnímáš, ale teď jako ten předzápasový trénink, jo, tady vlastně vidíš na ulici, stan je postavený, jdeš vlastně do kabin, takže je to samozřejmě něco jiného a samozřejmě na to všichni těšíme. Vnímáš opět, že ty světí. Tak musím přiznat, že zatím jsme se soustředili spíš na sebe, teď video vlastně máme jak dneska, tak i zítra, takže já myslím, že je to silný soupeř, to vlastně jsou dva největší celky vlastně v Srbsku, to je Partizán a Červená hvězda, takže je to obrovský klub s historií, vlastně hráli se Spartou, kde vlastně postoupili, takže bude to samozřejmě těžký soupeř pro nás, jo, bude určitě dobří na balónu, uvidíme, jak to bude spíš s týmovostí, ale my hrajeme doma, odehráli jsme tady dobré zápasy, jak s Fenerbahce, tak teďka vlastně nedávno ze Slaví, která se vlastně taky hraje evropské poháry a myslím, že i ty zápasy se Stockholmem a tak dále nám pomohly v tom a chceme tady doma prostě udělat z toho tvrz a pokud možno vyhrát a myslím, že tohle je i klíčový zápas, ne ten první z hlediska té skupiny, aby jsme třeba mohli pomýšlet na to, že bychom si ty poháry zahrali ještě na jaře. Cítíte teda, že ten Partizan by mohl být, řekněme, jako vám nejblíž tak jako soupeř? Tak ono těžko, to je samozřejmě hezky řečený. Já to spíš beru tak, že samozřejmě na papíře může být třeba Partizan favoritem, i co se týče i města, jo, rozpočtu, zázemí a tak dále. Ale dneska se ten fotbal, já jsem říkal několikrát, hodně vyrovnává, že i v úzovkách malé kluby, to vidíte sám, třeba když vezmete Slovácko a Stockholm, tak jsou to dva úplně odlišné světy a dokázali jsme je porazit, takže na tohle budeme chtět samozřejmě navázat teďka, že máme Bělé hrát vlastně Kolín a Nys, že to jsou velkoměsta, velkokluby, takže jako v úzovkách malé Slovácko je to chtět potrápit, porazit a uděláme všechno pro to, takže já si myslím, že Je to na nás, samozřejmě ti soupeři jsou kvalitní, ale předem nic nezdáváme a jdeme do toho. A my jste si třeba nějak z téhle dali skulinky, jak na ně, díval jsem se, oni dostali 4 góly od Malťanu, takže jako ta obrana, že by mohla být třeba průchodnější, vnímáte to tak? Tak já nevím, tak oni se mohli zase dívat na nás, že jsme dostali 3 z Plzně, taky říkali, že ta obrana může být průchodnější. Ne, říkám, já jsem ještě takové jako detailnější video jsme neměli, takže to teprve bude následovat. Přece jenom těch zápasů máme teď hodně, takže jsme měli včera volno, aby jsme si trošku oddychli
A teď vlastně až dneškem se na to musíme připravovat, budeme se ji rozebírat u videa, a takže zatím přesně nevím, ale jak znám trenéra i trenérský štáb, tak zase něco vymyslí a nějakou tu taktiku nám do zápasu dají, kterou budeme snažit samozřejmě plnit. A najdou samozřejmě u každého soupeře nějaké ty slabé, silné stránky a říkám, my se samozřejmě budeme snažit těch slabých stránek využít a naopak ty silné jako ubránit. Bude to asi za to bude asi docela honička, že ofenzivu tu mají hodně kvalitní. Tak samozřejmě, tak já myslím, že teďka Fenerbahce to byla honička, Slaví taky si myslím, že to byla honička, že výborně drželi balón, to možná očekáváme i teďka. Tak na evropské scéně to je honička za balónem, vlastně to je jak vepředu, tak i vzadu. Jo. Když chcete mít balón, tak prostě musíte běhat, musíte mít kvalitu na balónu, lehce nestrácet a samozřejmě pak rozhodují ty chyby, které v tenhle zápas musíte udělat minimum a prostě dát víc gólů než soupeř. Vylepšila ta remíza ze Slavie v tom povedeném zápase hodně náladu v kabině, když jste tady v neděli večer trošku říkal, že jste měli brát 3 body. Jo, tak já myslím, že jo, že i předtím vlastně že to byl jako takový zápas, myslím, že předtím i ten Liberec vlastně Plzeň, že jsme byli jakože herně na tom dobře, ale prostě Liberec jsme nezvládli, že jo, tam ty situace, Plzeň to bylo prostě efektivní a to bylo složité a ta Slavie si myslím, že držela dobře balón, my jsme dobře pracovali, měli jsme i šance, co jsme proti Slavii třeba ani tolik šancí neměli. Takže i ten výkon si myslím, že předtím nebyl jako úplně špatný, jo? Že jsme prostě dostali blbé góly a teď ze Slavii to bylo zlepšené a určitě tenhle výkon nás potvrdil v to, že jdeme dobrou cestou a že jsme schopni prostě hrát s jakýmikoliv soupeři vlastně evropského formátu. A trenér tady před chvilkou říkal, že nejvíc vás teďka trápí ta koncovka, takže byť to není úplně vaše práce, tak věříte, že by to mohlo zítra přijít? Tak samozřejmě věřím, tak vlastně dali gól jenom 3 vlastně s Stockholmem, potom teď vlastně Liberec vedem 1, Plzeň nic a teď opět 1, takže určitě chce hlavně zvlášť v domácím prostředí, chce to na těch branek víc a přece jenom vždycky můžete ji nějakou inkasovat a je to o efektivitě, o tom proměňování těch šancí. Je samozřejmě dobré, že se do těch šancí dostaneme a teď je důležité je proměnit a vyhrát, ale říkám, když si vyhráme 1-0, tak to budeme brát samozřejmě taky, ale určitě souhlasím s váma, že je potřeba zlepšit ta produktivita směrem dopředu od Čech a na tom samozřejmě se snažíme zapracovat. A co řekla, že jste měli včera volno ten režim, vlastně jako ten anglický týden máte prakticky od začátku srpna, tak sedí ti to, že se méně trénuje, víc hraje se, nebo naopak už je třeba znát nějaká únava? Jo, tak já myslím, že to není problém, že samozřejmě radši hraješ, než tvrdě trénuješ, takže si myslím, že když ty zápasy jdou a některé z začátku sezóny vlastně jsme to točili, teď jsme to až tak netočili, ale já už jsem jí několikrát říkal vlastně, že my když jsme hráli vlastně jednou týdně v sobotu, tak jsme měli třeba úterý, středa jsme měli těžké tréninky, že jsme třeba úterý měli 2, ve středu byl těžký trénink. Takže si myslím, že i ty organismy jako těch hráčů jsme jako na to nachystaní, takže proto si myslím, že to zvládáme. Pak samozřejmě jsme hráli jak potom vlastně na stavbu nebo vlastně po té koroně, tak jsme hráli taky vlastně co 3 dny, takže jsme si to nějak vyzkoušeli. Samozřejmě není to nic jednoduchého, protože fakt ti opravdu nezbývá nic, jenom vlastně zápas, regenerace, zápas, že nemáš čas na jiné koníčky, na jiné záliby, koreáš a Milan asi taky. My už jsme rádi, že si můžeme odpočinout a že už dřív jsme třeba šli na kolo nebo jdeme golf, tenis a to prostě je všechno stranou, je vlastně fotbal na prvním místě, i ta strava se musí upravit a tak dále. A tak to je a když to tak nebude, tak potom nemůžeš podávat ty výkony a teď prostě je fotbal na prvním místě a tom se vlastně řídí vlastně celý ten režim.